Tak, dobrý večer. Zdravím všechny. Počkáme, až naskočí hlavní hrdinové. Postupně asi budou přibývat. Pro 4 lidi. Nemám to ozkoušený, ale vím, že to jde. Zdár, Luky, zdár. Ale už máme jednoho šéfa. Dobrý večer. Čau, čau. Já si rozsvítím. Rozsvít. Tak. Ale víš, že to je vysílání českého týmu a ne tvýho týmu, tak vyzleč ty tvoje barvy. Já vím, akorát já jsem to tričko nenašel. No, tak to dopadá. No. A tak čo to máš furt stejno, že? Jo, to je furt stejná. Já fakt nevím, kde to oblečení mám. To jsi nechal tam možná, ne? Možná, jo, no. Počkej, hele, jak to tady vykoumáme. Ty, já mám takový na holešot. Co máš? Holešot, máš, no. Holešot, mám. Bych chtěl ještě v mých dvojkách tam nějaký napálit. No, to bych chtěl, no. Ale kdo tady má být s náma? Dušan, že jo? Koukneme na Dušanis. A ještě Vágič. A jedem. Co jinak, kde jsi, Peťo, dobrý? Jo, dobrý, jsem doma. Dneska jsem byl jezdit, tak... Čau. Pohodka. Hele, Vágič. Už. Zatím mě nevím. Slyšíme se? Jo, my tě jo, teda, nebo já tě jo. Ty nás slyšíš? Tak je to. Jo, ozvěnu nemáme. Já ho nevidím, Vágiče. Já ho vidím. Já nevím. Tak nás nevidíš? Já vás vidím. Já ani neslyším, jen jdu. No, tak to bude sranda. A tak snad nás jako, snad lidi jako co koukají, nevím, buď na tady ten český tým MX, nebo nikde jiný, Dušan se nemůže přidat. A tohle tu mám, ale. No vidíš to jo, aspoň něco. Tak se můžu oblíct do toho třeba. Ne, nebo jako můžeš, no. Zkusíme Dušana ještě. Já doufám, že tyho můžeme být ve čtyřech. Jinak to bude... Hele, jsme tady. Ty na hlavě, ty. Já nevím. Už jo, už to jede. Čau. Kde jsi byl u kadeřníka dneska? Dneska jsem nebyl, hele. Naposledy jsem byl před tiskovkou před národem. Tyhle mě tady hrát, ty vole, reprát, ty vole. Alexa, turn off. Ty vole. Já tady mám, jak se to jmenuje? Alexa, to je taková prostě píčovinka, co mi tady hraje, jakože písničky, když chce, no, tak si tady s ní povídám. A... Jakože to, že to ovládáš hlasem, jo? No, to je přes Amazon, že jo, jako je iPhone, nebo Apple má něco takového, ne, takovej ten repráček, co ovládáš přes Siri. Pak máš Google a Amazon má takovou, už nebudu říkat její jméno, protože ona se vždycky zapne. A ty řekneš něco, zahraje, ona zahraje, nebo se jí zeptáš na počasí a tak dále. No hoši, tak co, Peťo, řekni, vidíš nás všechny? Jo, už jsme to vědí, dobře. Tak v cyklu, tak vítejte. Proč jsme tady? Lidi chtěli nějak shrnout od vás ty národy, což se, myslím, za Českou republiku docela povedlo. Pojďme, já vždycky asi podám jednu otázku a začneme od Péti přes Vágiče a po Dušana, ať to takhle vezmeme, ať se nějak nepřekřikujem. Zeptám se úplně asi na začátek, takže od Péti, kdy ses poprvé vlastně dozvěděl nominaci a co to pro tebe znamená reprezentovat vlastně Česko na národech? Tak myslím, že to bylo na nějakým závodě mistrovství světa, mi to Jirka oznámil. Tak nějak letmo úplně nedával tomu nějak moc energie a pozornosti, tak nějak řekl, hele Peťo, jdeme na národy. Vypadá to, že se to letos uskuteční, protože to bylo pořád ještě takový celý otazník kvůli tomu covidu a to mi řekl, s tím počítám a že si jdeme za závodit a zkusíme se kvalifikovat. Takže
Takže takhle tohle to bylo to moje oznámení a potom jsem zapomněl, co byla ta druhá část otázky. Když ti takhle někdo řekne, že vlastně chce, aby si reprezentoval Česko, tak v tu chvíli, jako co to pro tebe znamená? To, já jsem byl na druhých národech a určitě je to moc pěkný zážitek a je to čest něco takového si prožít a prostě myslím si, že pro ty to byly první národy. Já jsem to měl takhle fasenu, tam jsem byl úplně neskutečně hrdý. A tady samozřejmě už jak to bylo pro mě podruhý, tak už jsem byl trošku otrkaný, už jsem věděl, do čeho jdu. Ale i tak jsem byl opravdu moc hrdý a je to vždycky moc pěkný. Honzo, co ty? No já jsem se to dozvěděl 3 týdny předtím po Petrovicích. Mě volal Jirka, že mě tam vezme. Takže jako jsem to nepočítal, pak že poletíme do toho Turecka, aby jsme si to zkoušeli, jaký to je, takže to bylo docela narychlo, takže jsme se týden zbalili, letěli jsme a potom jsme přiletěli a za 14 dní byli rovnou národy, no. A jako bylo to hustý, protože je to nejprestižnější závod, jako nejlepší jezdci a zrovna, že jsem tam mohl jezdci po 14, jako bylo velký překvapení, vůbec jsem to nečekal, že jako mě tam Jirka vybere, když máme, si myslím, hodně dobrých jezdců vyrovnaných. Ale já mám na to stejný názor jako Vágič, jo? Na GP v Lokti, tak za mnou přišel Jirka s tím, že jsem náhradník na národy, že to pojede Peťa Radhouskej, Peťa Polák a Kuba Terešák, ale ten si bohužel udělal koleno, myslím si, ještě před tím závodem, ale v tom Lokti to ještě zkoušel. A potom zase, jak říkal Vágič, jo, měli jsme nějaký soustředění v Pacově, co se týče těch národů a tam je vlastně oznámil, to byl čtvrtek, myslím, a tam Jirka jako dal nabídku, abych jel to Turecko a tam už se ve středu odlítalo, kecám ve čtvrtek nakonec. A takže já jsem na to měl fakt chviličku na to se připravit, ani jsem nejel na své mašině, nepřehazoval jsem ani tlumiče, nic, jel jsem tam na Joseho tréninkovém bajku a pak jsme odjeli to Turecko a vlastně tak jsem nějak počítal už s těma národama a to vlastně to Turecko bylo jako příprava na ty národy a zase, jak říkal Vágič, co to pro mě znamená, tak je to nejprestižnější závod, závodíš tam vlastně s těma nejlepšíma a je to čest pro mě reprezentovat Českou republiku. Vaši díky za první odpovědi, akorát Péťa se nám nějak ztratil. To taky jsem... nevidím. Pozvem ho ještě jednou. A stejně teď jsem mu možná chtěl vynechat z jedné otázky, protože jeho se to netýká, protože Péťa, vítej zpátky, Péťo. Zrovna říkám, že teď bude otázka na Vágiče s Dušanem, protože ty vlastně mistrovství světa jezdíš už několik let. Ale mě zajímá, co pro kluky, jak klukům vlastně pomohlo Honzovi a Dušanovi to, ten dvojzávod v Turecku. Honzo, jako dalo ti to něco? Nebo tady ta jako zajímavá příprava, že jste netrénovali nikde u nás, ale měli jste možnost si vyzkoušet 2 závody mistrovství světa? No, když jsme tam přijeli poprvé, ten první den, tak to bylo jako hodně jiný, že jo? Tak je to velký závod mistrovství světa a v tom tréninku spojeným kvalifikací jsme jako s Jirkou přišli na dost věcí, kde jedu třeba pomalu oproti ním, jako takovým, já bych to třeba neviděl, ale Jirka to viděl hnedka, takže jsme jako docela odstranili a myslím, že se to zlepšovalo a pak v Opatovi, když jsem přijel, tak jsem si připadal jako úplně v pohodě, že to je něco jiného a měl jsem podle mě z toho hodně dobrou rychlost. Dušan? Asi zase řeknu to samý, no. To GP to je trošku jiný level než to Česko. Myslím si, že je malinko škoda, že se to jelo v Turecku, kde nebyla taková větší účast a byli tam jenom takový ty střelci. Takže já jsem se tam moc jako nechytal, jestli jsem závodil s 2, ze 3. Ale zase jsem si to vyzkoušel. Určitě mi to něco dalo na národy. Určitě ta atmosféra a už jenom ty lidi okolo, všechno je tam jako jiný, no. A mám to samý jako Vágič, pak jsem vlastně přijel do Opatova a přišlo mi, že jsem přijel na nějaký malý závod, kde si odjedu trénink kvaldu 2 jízdy a jedu domů, takže v Opatově jsem se cítil dobře a taky to asi bylo vidět.
Jo, já si myslím, že jako super zkušenost, že to zrovna takhle vyšlo, že tam byly ty dva závody zrovna jako tak daleko, ale i tak jako asi díky takhle na dálku Jirkovi, že to prostě mohl uskutečnit, určitě vám to něco dalo. Ale jako zajímavá věc, co zmínil i Jirka, manažer vlastně českého týmu, že jste jedny z nejmladších vlastně sestav mistrovství světa a vůbec jako česká jako nejmladší sestava, co kdy jela. A Petr vlastně se považoval, nebo nějak jsme ho brali i s Jirkou jako kapitána, jako, na tak nízký věk. Péťa prostě jako zkušený mazák, už dá se říct mistrovství světa. Dá se říct, byl kapitán, jako Péťo. Jak tohle bereš, jako že seš tak mladý, ale dá se říct nejzkušenější prostě ze všech. Ne, já jsem se jako kapitán necítil až vlastně do toho, kdy Jirka udělal vyjádření po závodech, tak tam mě tak nazval a do té doby jsem prostě všichni stejný, jako na stejný úrovni pocitoval jsem to, takže jsme se všichni jakoby prostě zařadili na stejnou úroveň, jakože jsme prostě závodníci a ten celkově za to bych chtěli poděkovat, ta energie a to, co jsme si tam dokázali vytvořit jako ten tým, to bylo úžasné, táhli jsme za jeden provaz, nebyla tam žádná nenávist, nepřejícnost, něco, co se úplně často nestává v těch jakoby, týmech, potom normálně na mistrovství světa, tam vždycky je nějaká rivalita a takovýhle věci, tady opravdu tohleto si myslím, že jsme dokázali to tak nějak všechno jako odstranit a prostě táhli jsme za jeden pro vás a nebyli tam žádný takový to, že já jsem kapitán a ty ostatní něco jiného, prostě všichni jsme byli stejní a to se mi moc líbilo. Takže já jsem se za kapitána nebral a prostě táhli jsme za jeden pro vás, aby jsme tu českou vlajku dokázali dostat hlavně do toho finále, to se povedlo a potom co nejlepší výsledek. Samozřejmě vždycky asi bylo na něco víc, ale vždycky se kam zlepšovat, ale i takhle si myslím, že to finále byl úspěch. Teď jsme docela nahrál s tím, že jak jsme tam táhli za jeden pro vás. Zrovna, jako kdyby šlo 5 lidí, tak ho připojím Petra, jo? Tak na dálku ho zdravíme, Pedrouše, který určitě kouká. On vlastně ve finále byl v té roli náhradníka, nebral to v první chvíli úplně jako fajn, jo? Každý ho to nasere, přiznejme si to, každý chce prostě závodit na těch nejlepších závodech. A on stejně tam jel v roli náhradníka, s Vágičem si to dávají prostě na republice, závod co závod, tam prostě spolu jdou do sebe a Pedro tam prostě najednou Vágičovi pomáhá, a lepí mu tam polepy, prostě lítá tam kolem něj, jo, a to prostě klobouk dolů, jo, jako Pedro ještě jednou, jako fakt díky a za to, co jsi tam dělal a to je přesně to, co zmínil Péťa, jo, to jsem prostě, já jsem to možná ještě jako neviděl někdy tady to, že najednou všichni jsme spolu, jo. Vágič, co myslíš, jako dobrý, ne, docela tady to, nebo... Jako jo, jako to nevím, co na toho říct, já bych to asi neudělal. Ty bys se s nejvíc sral. Já bych šel do školy. Ne, tohle bylo opravdu jako úžasný, no. Já musím říct, že v tom Asenu taky jsme byli dobrý tým, ale nepovedlo se nám udělat úplně takovouhle atmosféru jako letos, takže za mě super. A čím myslíte, že to bylo, Dušané, třeba? Já nevím, ty jsi jako na těch jiných národech jako nebyl a byl jsi na, co to bylo, evropský junioři nebo něco takového jste byli na národech, ne? Tam jsem závodil 3 roky po sobě, myslím, ale 2018 nebo 2019, tak jsem byl se kouknout s Jirkem Čepelákem na národy v Red Budu a tam dá se říct, to bylo to samé, tam všichni táhli taky za jeden pro vás. Já jsem tam jel v roli náhradníka tehdy, ale pomáhal jsem klukům, šroubovali, pamatuju si, že jsme přiletěli a první noc jsme šroubovali do 4 do rána motorky a pak jsme dali nějaký společný trénink, pak jsme jeli na trať a všechno se dělalo společně, takže tam to taky fungovalo, já víc zkušeností nemám, ale co se týče těch juniorských družstev, tak tam jsem byl většinou vždycky nejstarší a s Vágičem vlastně jsme tam poslední rok zajeli 3. místo, což bylo dobrý a tam to taky takhle fungovalo, takže já nemám žádný negativní zkušenosti na to, že by ten tým nefungoval. Ok, no já si takhle, jako když jsme u toho, tak taky si nemyslím, že jinde to úplně jako nefungovalo, jo, prostě teď prostě bavíme se tady o těch a tady o těch národech a říkáme, že tu prostě byla dobrá atmosféra, jo, tady jako nikdo nechce... Určitě, já
Já jsem to nemyslel, jako, že by to nikdy nefungovalo, jenom no, no, no. Opravdu jako extra, že se povedlo, nebo aspoň z mýho pohledu a z mýho prostě na můj názor je takový, že jsem se tam cítil opravdu dobře. Určitě. A pojďme asi k trati a samotnému závodu. Když jsme dělali trackball, prostě jsme si procházeli trať. Jak vám to sedlo, Honzo, třeba, když jsi tam prostě poprvé vkročil na tu připravenou trať, jako hodně luxusní, ty skoky, všechno, takové jako malej supercross, do motocrossu namotaný, že jo, hodně se jim to povedlo. Z mýho pohledu, jak jsi to bral ty? Nebo ty jsi aspoň na mě působil tak, že úplně super. No, tak tu trať to tam mám rád, tam je to dobrý. A na závody to vždycky, oni to vždycky úplně připraví, že to je paráda, ty skoky. Já jsem takovej, že skáču rád. A takový to technický, a bylo to úplně přesně to, co bych udělal, kdybych si stavil trať, takže to mi úplně vyhovovalo. Bylo to lehce sypký, kolejovitý i jako takový nahrabanky, což bylo luxusní, a to rozdvojení, třeba to tam udělali, tu novou sekci před cílem, to bylo úplně přesně pro mě. Dušan, co tady ty? Líbilo se ti to na první pohled, nebo tam byl nějaký trojáčky, co? Jeden trojáček, takové... Ne, dobrý. Neslyšíme tě, nevím, co s tím máš. To ty nějak vypadává. Já vůbec neslyším. Honzo, ty slyšíš? No, já slyším jako jenom tebe. Už je to dobrý? Jo, už dobrý. Jo? Jo? Ani nevím, co jsem říkal. Jo, trať se mi líbila, jako na tom světě neexistuje trať, která by asi nebyla hezká, oni to tam umějí vymazlit. Jediný, co mě malinko štvalo, tak v sobotu si myslím, že tam chybělo trošku vody a v neděli té vody bylo trošku moc. Pro Péťu asi dobrý, ne? Nebo Péťa je tady na to zvyklý asi. Jo, bylo to moc pěkné. A ta Mantova byla letos vždycky na ty národy si dají záležet, takže to dělají ještě víc než na tom mistrovství světa. Jak říká Dušan, no, v sobotu to bylo trošku málo technický, bylo to takový, že na tom opravdu udělat rozdíl bylo těžký, takže málo vody, nebyly moc koleje, byly jenom takový vantíky a potom v neděli bylo hodně vody, no, a to bylo víc. Pomalu se to přibližovalo enduro spíš v neděli, takže za mě jako dobrá trať, moc hezká trať. Pojďme asi k té kvaldě. Samozřejmě vodili se nějaký tréninky, všechno, viděli jsme ty vaše časy. Pak přišla kvalifikace, kde vlastně dá se říct moc není prostor na chyby. Samozřejmě jedna jízda se tam škrtá, že jo? A jak jste to brali? Byla tam nějaká nervozita, Honzo, když jsi šel poprvé na start MX2? Co bylo v tobě? Jak se cítil? Byl v klidu jako každý jiný závod, anebo prostě, hele, ty vole, tady to je nejvíc, co jsem kdy jel, nesmíme to posrat? Tak já jsem vždycky docela v klidu, no, ale tak když jsme tam byli jakoby za tým, tak jsem byl trošku nervózní, abych to nepokazil. Ale z začátku jsem měl docela, jako, myslím si, chuť, že to bylo dobrý, jako Jirka mě před jízdou docela namotivoval, že to půjde, takže jsem to tam dával. No a asi 10 minut dokonce jsem spadnul, no, protože jsem měl docela jako už hranu a útočil jsem na 15. místo nebo na 14. a už to pak začínalo být takový docela jedna chyba, ale zrovna jsem to neustál, no, takže jsem to dokončil 18. A ještě jsem měl, myslím, bez přední brzdy. Jo, ten tvůj výsledek se ve finále škrtal. A ještě, když jsme u toho, jaký vliv mělo ta startovací pozice? Když jsme u Honzy, rovnou to můžeš možná říct. A to, jak jsme si, kolik jsme si vylosovali, 26, 29, něco takového? 24, myslím, jsme byli. 24, jo, něco takového. Mělo to vliv startovat, dá se říct, z poloviny, možná z té horší, z druhé poloviny, možná na začátku, ne, startovací pozice. No já myslím, že u mě to asi jako vliv nemá, protože ty starty nemám úplně nejlepší a mezi nimi to úplně nešlo, takže jsem to hnedka vzal doleva a myslím, že jsme to tak udělali všichni, tak si myslím, že to jako nebylo úplně rozhodující. To potvrdí asi Dušan, ne? Odborník na starty u nás. Ale dá se říct, že ta sobota byla, jak říkal Péťa, že jak to bylo tvrdší, tak bylo hodně těžké někde udělat nějaký rozdíly. Takže vlastně já jsem odstartoval, nevím kolikáty, k tomu se asi vyjadřovat nebudem, ale pak jsem se dostal na nějaký takový místo
A ty kluky, když jako v neděli jsem byl rychlejší jak oni, tak jsem je v sobotu nemohl dojet a předjet, no. Tam to na tebe, jak to říct, no tam to prostě na tebe v sobotu, nebo možná i na naše zbylý kluky bylo prostě málo rozbitý, málo vyjetý, no. Vy prostě potřebujete ty kole a nějaký rozdíl, no, na té trati. Takže Dušan tam byl 16, což si myslím, že prostě je dobrý, takže jsme si nějak jako říkali, že jako teď to nesmíme pustit, dá se říct, jsme tam nějak furt byli, no a poslední mi se měl Péťa, že jo. A tam prostě, tam už se to nemohlo posrat, takže jsme jako fakt byli netrpěliví a ono celou dobu se si nějak pohyboval 15, 16, 17, něco takového furt. No, a my jsme jakoby v duchu jsme si říkali, že to nestačí. Ale jako zajel si, dá se říct, nejlíp ze všech. Jo? 15. jsem dojel, no a já bych asi jako vynesl, jak za mnou přišel Jirka před startem a já jsem to bral tak, že jsou to že to je v podstatě ty národy jsou jako závod, který se nikam nepočítá, takže takový úplně uvolněný závod, kde v podstatě jakoby nejde o žádný bodování a tak dále a tak dále. Takže já jsem byl celý ten víkend jako úplně bez stresu, úplně jakoby vyklidněný a takže v pohodě a Jirka za mnou přišel a povídá, no, ale máme tam 16. místo, 18. místo, takže žádný stres, ale potřebujeme, aby si dojel tak, aby si dojel tak třetí, řekl. A já říkám, no, dobrý Jirko, tak jo. Tak jsem se tak jako pousmál, jenom to zlepšilo ještě tu náladu v tom předstartováku a šel jsem prostě na tu jízdu a řekl jsem si, že zkusím, co to dá. Měli jsme obrovský štěstí, to je taky třeba si říct, podotknout a takže takhle za mě, no. A tak jindy zase jsme měli smůlu, že to třeba bobot nevyšlo nebo něco takového. Já si myslím, že to štěstí je tady taky jako důležitý. A jestli jsme měli stejně bodu jako Portugalsko, který bylo 20., tak na to se jako nikdo už nebude ptát, jo. To nikoho jako nevyšlo. Tak to neříkej. já to to zajímá. Vstoupili jsme do A finále přímo a jestli prostě jsme měli stejně bodů. Jako zase můžeme říct, že jsme měli, nám chybělo pár bodů jako na 15. místo, že jo, nebo něco takového. To prostě byli jsme tam. Jako nevím, co tam rozhodovalo, ten škrtlej výsledek, že jo, jsme nějak říkali. Ten třetí škrtlej výsledek. Já jsem musel skočit pro nabíječku. Běž. Pohodě. Já si myslím, že tam právě jsme nějak s Péťou jsme řešili, že tam rozhodoval ten škrtlej výsledek. My jsme měli škrtlej Vágičovo 18 a Portugalci 29, že jo, takže tam to bylo v pohodě. No, ale pojďme jako co kdyby, jo? Kdyby to nevyšlo, tak to B finále úplně jako nechcete, že jo? To už prostě tam se může stát cokoliv. Honzo, co? Tam jako, tam to není prdel. Viděli jsme, že jo, Slováky, Finy a tady to, jako není to jednoduchý závod, druhý den. No tak hlavně to tam jde, že jo, jako jedeme všichni společně a musíme všichni dojet stejně, což je docela jako komplikovaný, z tolika lidí. A hlavně si myslím, že bychom měli i náročný ten den jako celkově ty finálový rozjížky, protože to je asi o jednu jízdu nebo o dvě jízdy navíc, takže by to bylo pět jízd místo čtyřek, takže o jednu navíc a je to jakoby jedna rozjížka, takže si myslím, že to je naplno a bylo by to těžké. No, tam jako se to lámalo jako hustě, no, musím říct, tam jako chvilku tam byl Lorenzo s Venezuelou, to tak vypadalo, pak prostě tam se jako stane každá malá chyba a jdete, no, nakonec jako to dalo Finsko. No, ale pak se druhý den začíná od znovu, jo, a já si myslím, že jsme začali ne úplně dobře tu první jízdou. Co se tam stalo, když možná začnu od Dušana, tam to prostě bylo brutální, hovna, pršelo, výměna brejlí, všechno tady do toho to hrálo. Dušan ještě párkrát upadl a ve finále to byla vlastně naše nejhorší jízda společně s kým to je, s Vágičem, že ho začínali. A bylo to 33 pro Dušana, 34 pro Honzu, ve finále 34 se nám škrtalo. Ale co se teda kluci dělal v té první jízdě, jak to na vás teda působilo, Dušana, to? Hele, do první jízdy jsem šel s čistou hlavou, že jako, jak jsi říkal, že se začíná od znova. Odstartoval jsem špatně, já nevím, pátý od konce asi. A potom jsem měl hodně dobrý tempo, dojížděl jsem, předjížděl jsem, už jsem se dostal na 25. místo. Ale já nevím, v 10. minutě tak jsem upadl docela hodně.
To jsem rád, že jsem zdravý tady z toho pádu. Já no viděl a na... potom viděl jsi to? Já jsem to viděl na vlastním oči, byla to velká. A co se stalo? Ještě jednou, můžeme to říct pro lidi? No ale jak jsem byl jako namotivovaný, tak jsem si asi dával jsem moc plynu, neuvědomil jsem si, že ten skok je kratší a přeskočil jsem takovou lavici, ani ne o tolik, ale hnedka za ní už se brzdilo do levý zatáčky, takže tam byly vybržené díry a jak to bylo napršený, tak ta díra byla plná vody a vlastně mě to jako přetočilo přes přední kolo, no. Bylo to zajímavé. A potom vlastně, potom jsem zase jsem to zvednul, zase jsem, už jsem byl 27, myslím, zase jsem žil k zemi, potom, tak jsem zase začínal, dejme tomu, 35, pak jsem byl zase 28, dejme tomu, pak jsem si jel pro brejle, a potom před poslední kolo si myslím, jsem měl 29, 28 zase, a měl jsem tam pád vzadu a zablokovala se mi přední brzda, jo, akorát jsem nechtěl ztrácet čas nějakým opravováním přední brzdy, tak jsem se to snažil dojet, vlastně to bylo poslední čtvrt kola asi, tak jsem se to snažil dojet se zablokovanou přední brzdou, ale těsně před cílem vlastně, tak jsem odlehčil malinko přední kolo, to se hnedka zablokovalo a zase jsem byl na zemi. Takže jako doteď mě ta jízda mrzí, no. A Honzo, co ty? Já jsem hnedka spadnul po startu. Šel jsem jako první na start před Dušanem, takže jsem to měl víc vnitřku. Tak jsem to zalomil rovnou do vnitřku a jak jsem jakoby zvenku další zatáčky, tak mě jeden zevnitř vyvez a spad jsem. A ještě jsem měl zasekou nohu pod motorkou, takže než jsem se z toho dostal, tak to docela tuvalo a všichni odjeli, takže jsem vyjížděl asi poslední. Tak pak jsem se do toho dostával, už pak jsem viděl Dušana, jak spadnul, takže jsme zase závodili spolu jako český tým i v těch hlavních rozvíškách. No, pak jsem spadnul ještě asi jedno nebo dvakrát už nevmatu a pak jsem jenom dojel za Dušanem přímo do cíle, vidím, jak to sbírá, jak jsme dojeli přesně za sebou, no, jak kdyby jsme spolu závodili. A co ty brejle vůbec, Uši? Jak to je lepší jet jako to risknout jet bez? A nebo jako tady fakt myslet jako na zdraví a na prostě na ty oči a radši prostě mít ztrátu 10 vteřin nebo kolik to vycházelo. A jak to je? Jak to vnímáte? Peťo, ty si ho vnímí brejle nebo ne? V první rozdíčce jsem je zahodil a za mě já vždycky dojíždím bez nich a tak nějak asi bych tím zastavením v té Google Lane bych asi možná i ztratil nějaký svoje tempo a takovýhle věci. Zkrátka to nějak nemám rád, takže jsem prostě dojel bez brejlí, sice má člověk pak trošku nějaký písek v očích, ale tak nejsme fotbalisti, takže tak. No, u Honzy jsem si všiml, že taky, jako my jsme tam na tebe nějak ukazovali spytlen, že jako brejle, ale nějak si pak ani už nechtěl pak vyměnit, jo? Já jsem první jízdu jsem zastavil kvůli brejlím, protože mě to prostě já vždycky jako si ty brejle radši vyměním, mi to přijde lepší jako je s nima. Je to takový příjemnější, no, jako bezpečnější a příjemnější na jízdu, takový jistější systém, takže jsem si zastavil, vzal jsem si je, ale za 3 kola, 4 jsem to zase všechno rozházel, ty slídy, takže jsem nic neviděl, tak jsem to pak už dokroužil bez nich. A v druhý jízdě už jsem si jako říkal, že to měnit nebudu, takže jsem je asi po 10-15 tak sundal, zahodil a dojel jsem to bez nich a myslím si, jako, že to bylo lepší, no, aspoň jsem ten výsledek nějak udržel. Já teď nevím, kdo to byl, možná Dušan, jak se tam měnil brejle. Že se tam prostě pak otáčel kolem nohy a nevyjel si tím výjezdem prostě. Jsem byl já. Nebo to byl Honza. Jo, protože já jsem tam najel, že jo, a zastavil jsem jakoby, jak kdyby chtěli do pitlineu. Prostě jsem, neviděl jsem nikde ten výjezd, tak jsem udělal hodiny, otočil jsem se, vyjel jsem výjezdem, že jo. Tam si jako něco naučil zase ty ostatní na světě, ty jezdce, ty jo. Tam jako koukali. No jasně, že jo. Vždycky něco novýho. Jestli můžu já k těm brejlím? Můžeš. Tak mám to stejně jako Péťa, radši taky dojíždím bez brejlí, ale měl jsem informaci ještě před závodama, že se na mistrovství světa nesmí jet bez brejlí díl jak jedno kolo. Takže jsem si pro ně jel, jinak bych se na to vyprdnul. A vlastně tu druhou jízdu, tak jsem je zahodil a už jsem si pro žádný nejel, protože po té první jízdě jsem se ptal jakoby lidí, kteří tam byli s náma jako tým a že ty lidi dojížděli jenom mé bez brýlí. Jo, docela
nebo dost lidí, nebo dost těch jezdců, no. A jak to je, Peťo, jako fakt to není na mistrovství světa, to nejde už, to, jako proto udělali tady tu zónu na brýle, že jo, asi. No, ono právě to vychází tam, jak byl Dušan na těch národech v té Americe tenkrát, tak tam v Landerénovi nějak vlítnul docela velký kamen do oka a byl nějaký skoro oslepnul na oko, téměř měl nějaký hodně bouchnutý to oko. A tehdy oni udělali tu Google Lane a jich, mám pocit, chvíli platilo to, že se musí maximálně jedno nebo dvě kola, že člověk je bez brýlí a pak si musí dojet pro nový. Ale já jsem si to myslel taky do té doby, do Mantovy v podstatě, ale tím, jak jeli kluci první rozdíšku na té vodě, tak jsem viděl, že tam několik závodníků jelo bez brýlí a nejelo si hned po prvním nebo druhým kole po tom, co je sundali pro nový. Takže jsem to udělal stejně, protože já jsem, jak říkám, nikdy jsem to nedělal, že bych si jezdil pro nový brýle, prostě když je bahno, tak a nevidím na to, tak jsem si sundal brýle a závodím dál, takže asi zřejmě nějakým způsobem buď ty pravidla jako závodníci, jako většina, takhle nějak popřeli a tím pádem vlastně asi přestalo platit, anebo ho nějakým způsobem zrušili. Nevím, no. No, pojďme si nahrát na kdyby, jako tady plno lidí, jako, nevím, spíš takový ty, co nadávali, že možná se, samozřejmě vždycky jsou hejtři, jo, že se dá zajet líp a že to prostě třeba nebylo dobrý, pár se možná jich najde, ale to samozřejmě posouvá každýho dopředu, prostě kdo není dobrý, tak nemá hejtry, že jo. A třeba Dušan s Vágičem, kdyby zajeli o 10 míst líp, jo, kdyby neupadli a tak dál, tak mě to prostě vychází, že by jsme prostě byli třeba 13, jo, 13, 12. A to je prostě, já si myslím, úplně jako top, jo. Takže to jenom ukazuje tu vaši sílu, tu sílu jako České republiky, že my už se nemusíme podle mě plácat někde kolem toho, jestli se kvalifikujeme nebo nekvalifikujeme. My bychom prostě měli chtít zajíždět do top 15, jo, což je můj názor. Je to reálný za tebe, Honzo, jako když to teď viděl, čert vem, že nejela Austrálie a Amerika, jo. To jsou prostě další dva týmy, které prostě třeba příště pojedou, tak to bude zase těžší, jo. Ale co ty myslíš, jako máme sílu na to být do top 15? No já si myslím, že kdybychom jako už byli otrkanější v tom, že bychom jako toto měli, ale tak byly těžké podmínky, to jsou vždycky teď na těch národech, po každý skoro prší, ale jako padá každý, no já si myslím, že to je dost jako o štěstí taky, ale hlavně o těch zkušenostech, no kdybychom nepadali, tak by to bylo asi reálný, ale padali všichni. Možná se to tím zase vyrovnalo, že jo? Tím, jak pršelo, tak to prostě se to vyrovnalo, ty národy. Brutálně. Ale i tak jsem dostal 5 vteřin na kolo od Herlingsa. Jo, ale to je i ostatní, Dušané, jo? To on dal kolo skoro pátýmu, nebo šestýmu, tyjo. Ten si jeho vlastní závod. Já dostal 12 z neděli. Na kolo? No, 12. Dobrý. Já nevím. Já radši ani nevím. Nedostávali všichni. Ne, ale zase jako, zase jste jezdili s Muzajkem, s Harupem, s Náglem, hodně dlouho byl prostě Max za váma a to je to pampilot, že jo. Prostě i tady ty jezdci se trápili, jako, to pozor, jako prostě vy jste tam zase, jako ten, jak se jmenuje, ten Rakušan Stauffer, nebo z toho jste taky měli za sebou a to je to, myslím, teď vítěz Adapu, je to tak? Prostě, jako, lidi, co tam byli, nebo co poukali v televizi, tak mohli vidět, že prostě vy jste jezdili podobné časy, nebo možná i stejné časy, jako prostě kluci kolem desítky. A to je za mě jako dobrý. To červem, jak jste dojeli, ale to, že umíte zajíždět tady ty časy, to je důležitý. No, co dál, Huši? Jak když jste takhle. Já si myslím, že máme strašně mladý tým, nejenom kolem vás, ale když přičteme ještě, dejme tomu, Kubu Terešáka, rodí se tady, nebo vyvíjí se Vítě Marek s Mikulou, potom tady je Venhoda, Větrák a tady ta prostě skupinka, vaše Kovář, když se uzdraví, tak je prostě jeden z nejlepších na 450, že jo. A je to pro vás motivace, tenhle ten závod, co jste teď odjeli, ještě víc jako makat, abyste se třeba příští rok do té Ameriky podívali znova? Začneme třeba od Honzy. No tak určitě, jako pro mě Amerika to je sen, takže to je jako docela jediná příležitost se tam nějakým způsobem dostat a zazávodit si tam. Takže to bereš tak, že jako možná vezmeš trošku jinak i zimní přípravu a trošku to budeš brát zase víc vážně, ten motocross?
No, tak určitě, ano. Jako je to, když vidíš tam, že to je v Red Bullu v Americe, tak rozhodně tam chci jet, no. Takže by to budu brát trošičku vážnice. Univerzální odpověď, tak určitě. Jo, tak určitě. Duša ne? Taky ne. Taky asi by to bylo fajn, ne? Ty už jsem byl vlastně, takže jako podívat se tam znovu a tentokrát jako jezdec by nebylo vůbec špatný, ne? Byl jsem tam jako náhradník, divák a mechanik, takže já jsem tam byl a tam ta atmosféra je ještě úplně o 100 levelů jinde, jo. Tam prostě je takových lidí, že neprojdeš ze zatáčky na zatáčku. A tak určitě, ta zimní příprava. Něco chystá Nuggets s Jankáčem na zimu, takže jsem na to zvědavý a myslím si, že by nás to mohlo posunout. Peťa? Já jsem byl do toho Red Budu, už tenkrát jsem měl jako původně jet, nebo byl jsem v nějakým tom užším výběru a potom jsem tam nějak pokazil nějaký závody. Byl jsem vlastně v té pozici, co měl letos Peťa Radhouský, takže mi to hodně mrzelo tenkrát, protože samozřejmě to byla Amerika a bylo to ještě před covidem, takže to bylo všechno takový, jakože opravdu tam byly úplně mraky lidí a byla to taková ta opravdová Amerika a určitě bych se tam chtěl podívat příští rok, takže budu určitě makat, což jakoby takhle to mám vždycky, ale samozřejmě to bude taková speciální motivace, protože je to opravdu si myslím z toho, jako z těch národů, tak ty národy v Americe jsou jedny z těch nejhezčích. Já si myslím, že vy tři jste prostě teď něco odpálili, takový boom, kde se možná teď začne daleko víc pracovat prostě s nejlepšíma jezdcema u nás, jak už prostě naznačil Dušan nebo Vágič, prostě ta zimní příprava by možná měla být společná, jo, všichni nejlepší prostě k sobě, trénovat spolu, dát tomu opravdu maximum a pak vybrat prostě ty nejlepší tři a ty pojedou, že jo, takhle si myslím, že by to mělo být. A když přeskočíme Péťu, který má ještě několik závodů mistrovství světa před sebou, je tam Francie, Španělsko, třikrát Pietra Morata a Mantova, že jo, dvakrát, docela do závodu, tak co kluci Dušan a Vágič mají teď před sebou družstva, ale jakmile skončí družstva, tak jaký máte dál plány ve zbytku sezóny? Ještě jezdit, nebo už se prostě chystá na tu příští sezónu? Honzo? No, tak asi si dám pauzičku, no. Až bude jako zima, tak asi začnu spauzovat do té doby, dokud to bude jezdit, tak budu asi chodit trénovat jako normálně a pak uvidím, co přijde, no. Máme další hosta. Koho? Kdo tam je? Peťa, to je u tebe? Jo, to má babička moje. Tak jde, ať se ukáže. Ona je taková haklivá na svícení, tak ona se mě ptala, jestli se tady svítí a jestli tady někdo je. Tak... A Dušan, co jeho plány na zbytek sezony? Mám to tak, že teďka o víkendu jedu další družstva. Potom ještě musím odjet Rakousko, protože tam mám sponzora, který chce, aby jsem odjel rakouský mistrák, takže to je poslední závod. A pak si myslím, že už nic není, no. Potom si dám cca měsíc, 6 týdnů si dám úplnou pauzu a potom zase začnu, no. A v té pauze se snažím jezdit jednou týdně na motorce, jen tak for fun, abych si to užíval. Žádný jako těžký tréninky. Teď tady máme nějaké otázky. Hele, otázka na Dušana. Je velký rozdíl jízdními vlastnostmi mezi Yamahou a Gasgasem. Chtěl bych slyšet něco, co bych udělal ty jinak na těch motorkách a která je lepší? Která je lepší, neřeknu, nedokážu asi ani posoudit. Každému sedí něco jiného, ale myslím si, že to je jenom o zvyku, že prostě když dostaneš Yamahu, tak tvoje nejoblíbenější motorka je Yamaha, když dostaneš Gaze, tak tvoje nejoblíbenější motorka je Gaz. Já jsem dostal Gaze, pamatuju si na ten první trénink a jestli jsem si na tu motorku zvykal 20 minut, tak je to hodně, jo. Je tam malinko jiná stavba té motorky, malinko jiný průběh motorů, ale no, jak je vidět v mistrovství světa, může jezdec vyhrát na Hondě, na Yamaze, na KTMce, na Gazu, na všem. Takže nemyslím si, že je to nějak extra jako motorkou, no. Ale samozřejmě posledních 9 let jsem závodil na Yamaze a v životě jsem s ní neměl žádný problém. Já jsem tu motorku měl moc rád
a furt jí mám rád, jako. Peťa vlastně jezdí na Yamaze, teď na národy vlastně přesedlal na 4 pade. Byl to pro tebe nějaký extra rozdíl z tý malý na velkou, nebo ne? Ani moc ne, já jsem na 4 pade odjel podstatnou část zimní přípravy, takže vlastně už to pro mě nebylo úplně nový, takže v tomhle tom směru to bylo v pohodě a teďka vlastně zase zpátky jsem se vracel na 2 pade a ze začátku jsem trošičku samozřejmě, než se člověk to naučí, tu adaptaci z té 4 pade na tu 2 pade, tak to malinko jako pociťuje, že mění ten jízdní styl a tak dále, ale teďka už vlastně je to dobrý. A kdyby Honza vlastně měl startovat na 4 pade, dejme tomu byl třeba Pedro na malý, že jo, pak by si musel jet ty na velký, tak jaký by to pro tebe bylo? Jako dal bys to na ty 4 pade, Honzo, nebo? Jo, já mám doma 4 pade a jako vlastně to na ní baví. Nemyslím si, že to je úplně špatný, takže já si na ní chodím vozit v týdnu a teďka, když se mi rozbila ta motorka, tak si prostě jdu na 4 pade zajezdit a baví mě to, jaký to má výkon a je to takový pro mě pohodovější si zajezdit pěkně. A neplánuješ ještě přechod na do mých sedníček, ne? Ne, ještě ne, ještě pobydu na 2 pade, tam mě to ještě baví. Jo, a na tebe možná mám speciální, úplně takovou jinou jako otázku, taky jako na motorky. Vy jste v Turecku vlastně jezdili na motorkách od Jiřího. Porovnání jako ty jejich motorky a s tou tvojí, jako tam, změnil bys tam něco, nebo bylo tam něco lepší, horší? Proč jste ve finále nejeli národy na Jirkovou motorkách? Jestli to, doufám, že to můžeme říct, Jiří, ale snad jo. No, já jsem jel do Turecka na Jirkový motorce, protože mi jako dořek, že mě to tam všechno doveze a zařídí. A svoje motorky jsem si chtěl šetřit na mistrák, což jako by se teďka moc nevyplatilo, no, stejně to bylo asi jedno, ale ošetřil jsem si je aspoň na chvíli a protože teďka je nouze motorky a nový nejsou, tak se to snažíme udržet co nejdýl. A na národy už jsem chtěl jít na svým motorce, protože jsem na to měl opatově a byl jsem na ní zvyklý, trénoval jsem, tak jsem si řekl, že si nechám tu svoji, že to je prostě lepší. A Dušan měl možnost startovat na KTMC, nebo jsi řekl, že spojedeš na svý radši, nebo? Ale já jsem vlastně neměl žádnou jako speciální motorku v tom Turecku. Byla to Joseho tréninková motorka, která byla kompletně v sérii. Jenom jsem volal tátovi, ať mi na opatov dá o trošku jinou rozetu, jenom o jeden zoubek. To mi poradil Jankáč, takže to táta udělal. A pak jsme vlastně přilítli domů a já jsem bez tréninku sednul hnedka na svýho gaze a hnedka vlastně ráno jsem vyhrál ranní trénink, takže žádný velký rozdíl tam nebyl. Jediný, co jsme asi podcenili, nebo se mělo udělat jinak, tak na to Turecko jsem si měl ještě narychlo sundat z gaze tlumiče a dát je na tu motorku, na který jsem jel. A vlastně hlavně z tady toho důvodu jsem chtěl jít na svý motorce ty národy kvůli tlumičům, který mi úplně nevyhovovali. Ještě tady mám jeden na Dušana. Jestli máš nabídky od jiných týmů na další sezónu? Tak to víš, že se tam něco najde, jako nějaký nabídky. Asi nikdo nečekal, že se mi bude dařit letos tak, jak se mi daří. Ani já sám osobně jsem to nečekal. Neudělal jsem vůbec nic jinak, trénoval jsem stejně jako posledních 4 roky s Jirkou Čepelákem. A nabídky jsou, ale zůstávám věrnej v PP Racing i na příští rok. To je dobrá zpráva, je dobrá informace pro ostatní. A Vágič, tady je na tebe, proč, co se stalo s motorkou teď v Přerově? No, upadl mi kousek ventilu a stací ventil a nejelo to. Ztratilo to výkon. A jako docela, ty jsi takový, co si věří, asi ses tam cítil možná, ne, Matoje Štíka? Po té první jízdě. Po té první? No, tam jako asi už nechybělo úplně málo, ne? No, po té první jízdě chyběly 3 body, ale věděl jsem, že když jako to nevíde, tak budu stejně druhej. A tak jsem byl jako v klidu, no, věděl jsem, že prostě buď to zlepším, nebo to zůstane stejný ten výsledek, takže jsem byl úplně v klidu a jako chtěl jsem, ale nevyšlo to, no, tak to je normální, že se nedojede motorka a to k tomu patří. Ne, tak příště jako už Joštík jinde, že jo, soupeř asi Dušana a
Ty bys to tam podle mě mohl zvácovat s Pedrem, no? To je jako jenom takovej můj jako názor. Ale Peťo, ještě ty, abys nemlčel, tak jaký máš ty nějak cíle teď pro zbytek sezóny? Ono v tom MXGP víme, že to prostě není prdel, hledat si tým, mít nějaký dobrý tým. Asi to bereš tak teď, jakože čím více ukážeš, tím lepší místo najdeš. Je to tak, nebo to není tak jednoduchý? Přesně tak, no, je to, i když teďka už ten, jak to nazvat, ten, ta politika ohledně té příští sezony už je jakoby plně teďka v plným proudu, takže už, jako, už se to děje, ale samozřejmě do těch posledních závodů chci jít s tím, že jakoby co nejlíp se mi to povede, tak by mi to mohlo pootevřít trošku líp dveře do další sezony, protože já bohužel, nebo bohudík, prostě v tom mistrovství světa opravdu hodně záleží na tom materiálu, co se závodníkovi dostane. A my, jak říkal i Dušan potom vlastně o tom Turecku, kdy měl motorku vlastně standardní a pocitoval to. To si myslím, že protože jsem taky český mistrák, jezdil, závodil a vím, že prostě na českým mistráku to nějakým způsobem jde eliminovat tím, jak ten závodník prostě, jaký má zkušenosti a jak umí jezdit na motorce. Ale bohužel v tom mistrovství světa ten start prostě tam tak strašně moc záleží na té motorce, že to bez toho úplně jakoby top materiálu a extrémní držby a prostě toho, že třeba dám příklad Jago Gertz, tak ty mění vlastně motor nebo vlastně celý generálku jeho rozvodový řetěz, píst vlastně o nic je všechno už po sobotě, když byly ty dvoudenní závody, když se jezdilo ještě sobota, neděle. Prostě mají ten motor tak extrémně předimenzovaný, že je to úplně na hraně a takže opravdu na tom materiálu hodně záleží. Samozřejmě nechci říkat, že nejde odstartovat na... Nejde dát volešot na tom, co mám teďka. Jde to asi určitě třeba i na sériové KTMce, ale musí prostě se dobře natočit všechny hvězdy. Musí všichni ostatní zaspat, musí mít všichni kolem tebe špatný den a to prostě potom to možná jde, ale jenom jako já pro lidi, co se dívají a pro... hlavně asi lidi z českého mistráku bych jenom tohleto chtěl jakoby podotknout a nechci se v žádném případě jako omlouvat a nějak vymlouvat, prostě to určitě ne, ale ho jenom chci říct, že na tom materiálu hodně záleží, takže aby jsme se vrátili k té otázce, určitě samozřejmě každý závod se snažím zajet co nejlíp, takže teďka konec sezóny, nebo druhá polovina vlastně pro nás zatím sezóny, takže dát do toho úplně nejvíc, co půjde. Jestli se podaří něco dobrýho, něco hezčího, nějaký lepší výsledek, byla by to bomba a uvidí se, no. Pojďme probrat asi poslední dvě témata, to druhý bude nějaký poděkování, kterým každému dám prostor, abyste poděkovali za národy, za jako komu chcete, jo, jestli tady je Jirka, tak to rád uslyší, si myslím. A to první mě zajímá, asi jste každý viděli, nebo možná i lidi to zajímá, jaký vy názor máte na tu kolizi, co se stalo teď v Německu Herling s Prádem. Honzo, viděl jsi to? Jo. A co na to říkáš? Jako, dal se tomu zabránit? Mohl za to Prádo, mohl za to Jeffrey? Co myslíš? Jaký na to máš prostě názor? No, tak nebyl jsem tam, nevím, jestli třeba nefoukalo nebo něco, ale myslím si, že za to mohl jako Prádo, že... Jeli na skok, ten Herling skákal jednoznačně rovně, no, ale jako každýho názor, no. A kdyby dejme tomu, kdybys byl Herlings a tobě to někdo udělal, tady to, a co ty na to, odejdeš takhle, jak frér, Jeffrey prostě, že vstal a odešel, jenom se podíval, jestli Prádo leží nebo vstává. A jak no, bys to bral? Když bys jel navíc o titul v mistrovství světa. No tak to by mě to sralo, že jo, protože když někdo zbytečně v cíli skočí, jako dejme tomu málem na hlavu, tak je to takový jako nepříjemný, no. Ale viděl jsem videa a spadnu na Práda, takže to měl ještě tak přitroše štěstí do měkkýho, jako. A myslím, nebyl to jako malý pád, no, nechápu, jak co oni občas vydrží, ten Herlings, ten má jako kreše obrovský a vždycky se nějak zvedne nebo dojede ještě. Vždycky, když si něco zlomí, třeba minulý rok v tom Kegumsu, tak to si zlomil ten kotník ty zavadice a ještě to vyhrál, takže
On vždycky si něco udělá, pak vyhraje a pak zjistí, že má něco zlomeného. Co? Je to tak, tak letos to bylo v tom osu, kdy mu na záda skočil Monticelli a taky to odjel s lopatkou, že jo? On to asi v tom dranzu, když je zrovna, nebo v tom, když je rozjetej, tak to asi nevnímá a pak každý zastaví, tak se to vstřeba. Jo, a Dušane, co ty, jo? Jako mazec, ne? Docela, nebo jak to bereš z tvýho pohledu? Určitě mazec, ale to je přesně ten rozdíl, jak se jezdí jako v MXGP. Já jsem z toho byl taky v tom Turecku vyplesklej. Ještě v minulých letech jsem jel párkrát svět tady v Čechách v Lokti na divokou kartu a ty kluci jsou prostě na to zvyklí, oni to dělají, jo? Když tě chtějí prostě vystrašit, tak ti skočí před přední kolo nebo to. Takže já nevím, já jsem byl vždycky na těchto závodech na tohle opatrný, ale pro ně to není problém, no, ale tady to, co se, já nevím, podle mě to bylo zbytečný, podle mě Prado jako nechtěl nic podcenit, chtěl mu tam jako, chtělo vystrašit, ale asi mu to nevyšlo, nevím. Vůbec nevím, co se mu honilo v hlavě takhle do toho finiše. Ale prostě ty kluci závodějí, no, do posledního metru. Ono, jako říkají si lidi, nebo ty, co to viděli, dejme tomu jenom v televizi, jako já, taky jsem tam nebyl, že ten Prado, že tam byla ta kolej a že ho to prostě nasměřovalo tam Jeffreymu. Jo, ale já jsem pak viděl ostatní kluky, co doskakujou a jeli stejnou stopu jako Jorge a skočili normálně rovně, jo, takže šlo to ovlivnit asi poslední kolo nebo takhle v cíli? Asi šlo, ne? Co myslíte? Ještě, jestli jsi se koukal na celý ten nájezd na tu lavici, tak jeho to tam vyneslo jako malinko doleva, tak je jako možný, že mu kolo sebrala nějaká kolej, nebo tam mohlo být něco mokrýho a prostě ho tam nasměrovat, jo, ale jako Bůh ví, no. No a než se připojí Péťa, jestli se vůbec připojí, jestli se mu to nevyplo, tak může možná od Honzy začít tím závěrem. Máš teď asi chvíličku, aby jsme to nedělali jako masakr dlouho, aby na to lidi ještě mohli koukat zpětně, tak nějaký poděkování za letošní národy, jako je tam, můžeš vyzdvihnout pár osob prostě, bez kterých bys to nedal a tak dál, kdo tě překvapil, jo, a tak, takže můžeš Honzo teď říct. Tak takové rozhodně díky patří Jirkovi, že mě vybral, že jo. Ale Jirka toho zařídil strašně moc na ty národy, jako chvilkama jsem to i nechápal, kolik on toho zařídí za takovou krátkou dobu i s tím světem. A jako rozhodně bych chtěl poděkovat klukům, že to byl týmový víkend a byli jsme k sobě normální a bojovali jsme za jeden tým. No, Dušane, když to tak zkrátil Honza, tak můžeš taky. Tak určitě asi to největší dík patří tomu Jirkovi Jankáčovi, protože už jenom za to, že mě vybral, ale potom, jak říkal Vágič, on zařizuje hrozně moc věcí najednou. Je to fakt blázen, kolik toho si veme na sebe. A říkám, já jsem se to Turecko dozvěděl necelý týden před odletem a neměl jsem tam žádný problém. Všechno jsem měl, měl jsem licenci, byl jsem tam přihlášený, měl jsem svoji krabičku, motorky, všechno. Takže to všechno fungovalo. Ty národy zařídil taky dobře, určitě mu s tím pomáhal ještě Neugec, za to taky velký dík, ten nám radil celý víkend v tým Mantově i před těma národama. Dokonce za mnou chodí teďka i na mistráku a snaží se mi nějakým způsobem poradit. Uvidíme, co vymyslí na tu zimu, jsem na to zvědavej. Ale určitě velký dík ještě patří mýmu týmu, se který to se mnou táhnul celý rok. Vlastně já jsem po minulý sezóně hledal tým a úplně se mi to jako nedařilo. Neříkám, že jsem měl nějakou dobrou sezónu 2020, ale Dušan Tichý si mě vybral a tady to byla taková ta odměna, aspoň ten český mistráček, ten titul vícemistra, no. A určitě všem, který mi pomáhají, já bych jakoby sám to dělat nemohl. Peťo, slyšíš? Jo, slyším, já se omlouvám, já mám trošku tady potíže. Babička ti tam bere na Netflixu signál, asi, vej? Omlouvám se jednou. V pohodě, už stejně končíme, jenom jsme řešili dvě témata, já to řeknu i tobě. Plal jsem se klukům na názor na tu kolizi teď, Prado Herlings. Ty jsi tam samozřejmě byl. Jak to vnímáš ty a jaký humbuk tam byl přímo na místě, jako když se tady to stalo? Na místě jsem žádný jako humbuk nepociťoval. Vlastně hned na druhou rozjížku, naší druhou rozjížku,
kolem mě procházel Herlings v momentě, kdy jsme všichni najížděli na start a je, tam, je to úplně uzavřený prostor, nikdo tam nesmí být a Herlings tam nějakým způsobem proběh. Takže to byla jako jediná moje věc, kdy já jsem ho v ten den potkal. A co se týče toho pádu, já si myslím, že to byl prostě závodní incident, kdy prostě oni byli oba dva přeplí, jeli na to, kdo vyhraje mistrovství, rozíšku mistrovství světa, ještě bojují o titul, takže vůbec bych to jako nehodnotil, že Prado to udělal, že to udělal nějakým způsobem schválně nebo něco takového, protože co si budeme říkat, tam mohli oba dva klidně zůstat, jakože úplně zůstat, protože to je opravdu velká vejška, velký dvoják, je to prostě na čtyřku plnou, na dvě pade, takže opravdu velký skok. Takže za mě to neudělal na schvál, byl to závodní incident. Tak ve finále slovo ani jeden nějak nevyšli špatně naštěstí. Prádo možná tam měl něco rozřízlýho, byl na operaci, že? Takže tam už snad v pohodě. Jeffrey úplně v pohodě, ten tomu je jedno, jak spadne, co? Ten je prostě ten Robocop. A nakonec, Péťo, ještě kluci oba dva váhy i s Dušanem poděkovali vlastně těm nejoblíbenějším a těm lidem, co vlastně mohli za to, že mohli odjet ty národy, tak teď dávám prostor tobě. Tak já bych chtěl určitě taky moc poděkovat Jirkovi, protože asi hlavně díky němu se tam udělala ta atmosféra, která se udělala. Udělali jsme trošku rozruch tím naším oblečením společenským, takže v tomhle tom je prostě Jirka dobrý, co se týče designu a co se týče dělání takovýchhle nějakých rozruchů a čeření vody, takže určitě bych chtěl poděkovat jemu, potom Autoklubu České republiky za to, za celkovou tu podporu a potom samozřejmě i tobě, Pepo, a všem, co jsme se jako tým tam zúčastnili, takže Čurdovi jako masérovi a všem mechanikům a samozřejmě i mýmu týmu, který mi poskyt motorku a měl jsem tam mechanika od týmu, takže takhle bych to asi zaobalil. A potom určitě Filipovi Neugebauerovi, který tam byl jako hodně zkušený závodák, který má za sebou on pocit asi 10krát jel národy, takže tomu bych chtěl taky moc poděkovat. Ještě napadla taková meta vsuvka rychlá na Pejťu. My se zbavili o těch holšotech, o motorkách a tak. Nedali tam v Mantově tvoji týmoví kolegové dva holšoty? Dali, dal tam to. Jak je možný, že to tam neodpálil? Protože MXGP tým v našem týmu Hoštetler Yamaha Racing nese stejný název pro MXGP, pro MX2, ale co se týče vnitřní struktury, tak Tonus a Gio jsou naprosto jiný management, úplně jiný lidi a úplně jiný materiál a celkově to takhle funguje i v mistrovství světa, kdy bych asi třeba jakoby vynes nejvíc například ve 114 Motorsport Hondě Livia Lancelot, kde jede Fernandez, který má prostě HRC díly od Garibaldiho fabrickou Hondu, a Joel Rizzi, Brit, mladý Brit, který má, prostě nemá stejný materiál srovnatelný a to stejný se děje například i v GasGasu, kdy prostě Gifting Loni dostal materiál, jaký dostal a taky tak vystřelil, ale to podepsal smlouvu, prodloužil, ale už ne s takovou podporou a tak dále a taky se to na těch výsledcích lehce podepisuje, takže já bych to ještě celý jednou zopakoval, že se zaručeně nechci omlouvat, nechci se nějakým způsobem tady dělat nějaký obhajoby, aby to lidi nepochopili špatně. A prostě jenom takhle je třeba taky vidět to behind the scenes trošku, to, co se děje zatím a tu celou politiku toho, která bohužel je trošku taková nějaká jakoby neúplně čistá, nepěkná. Ale nechci kazit některým lidem jakoby přesvědčení o tom, jak to funguje v mistrovství světa, takže jenom takhle to nakousnu a tohle je třeba jeden z těch důvodů, že oni vlastně mají úplně kompletně jiný materiál a dostanou se k jiným zdrojům než já na své jméno. Funguje to vlastně tak, že každý na to svoje jméno dostane tím, je to skoro jak kdyby jsem to přirovnal k nějaké počítačové hře,
prostě na svoje jméno si každý jakoby postupuje levlama toho, jak se tam umisťuje a tak dále. A potom ještě je v tom trošku té politiky zahrnuto, že jsme malej trh, Česká republika a tak dále, ale o tom jakoby nechci to sem zahrnovat a nechci rozvíjet nějaký lidi, potom budeme dělat velký debaty a tak dále, takže jenom takhle okrajově. Ok, hoši, já vám moc děkuju. Ještě tady Vítě Marek napsal 30,5 metrů, že to má, jo, ten skok tam v Německu, že to Julek krokoval, což je jako masakr, jako dálka, no, takový rychlosti, no, takže ještě, že se klukům nic nestalo. No, ještě jednou vám děkuju všem třem, Honzo, Péťo, Dušané, bylo to super, za hodinku jsme to zvládli takhle ve čtyřech, snad se ještě s váma spojím několikrát třeba i sám, aby jsme probrali jiné věci a držím vám palce do dalších závodů, klidnou zimu vám přeju a snad se ještě někdy uvidíme, takže se mějte hezky, dobrou noc a hlavně v klidu, jo, hoši, žádný zranění. Díky, čau. Čau. Čau, kluci. Čus. Tak, lidi. To máme. Snad dobrý. Vítě, o tebe taky zdravím. A snad se co nejrychlejš rozjedeš na té dváce, protože i tebe potřebujeme co nejdřív na MX2 a tak, a aby si rostl. Ty dváci nejtěžší samozřejmě asi krok. Takže klidnou zimu. Vítě, Julku, všem talentům, zdravím Kubu Terešáka, aby se uzdravil, Vencu Kováře, aby se taky dal do pořádku, prostě všichni tady ta parta, co jsem říkal, a tak jestli někdo nadával nebo hejtoval na český motocross, tak prostě dneska tady máme 7 jezdců prostě na podobný úrovni, který mají na to jezdit na mezinárodní scéně, tak jim držte palce a prostě nebuzerujte nebo furt ne. Nenadávejte na ten český motocross, že jo? Protože jako fakt tady máme talenty, teď to můžete vidět, takže snad se dočkáme nějaký top 10 mistrovství světa. Adam Dušek, sakra, zapomněl jsem na tebe, kámo, i ty patříš do tady té skupiny a doufám, že v zimě budeš trénovat společně s klukama. A mějte se fajn, se někdy příště, mám domluvený zase zahraniční rozhovor s někým z top 10 mistrovství světa v MX2, takže se můžete těšit. A dobrou noc.